Tak jsem jo. Nalevo typek, nalevo typek, bez drátu. 3, 2, 1. Zdrha, zdrhl, to je mr... Kurva! Co tvoje noha, vole? Tak v pohodě, už jsem se vylečil. To je pryč! Měl zbraňu a buzran. U mě bez drátu tady zavřená koupelna. Čo má noha? Jo, jde do koupelny kretka, slíká si kalhotky přímo. Zráte. Ale stojí tady týpek. Chodím bez, bez drátu. Mocha flash. Drop the gun. Yeah. Zvedni se. Ty jsi to přepálil, co vole? Počkej, já mu dám. Jo. On může zabít, jo. Hands in the air. Hands in the air. This one's secure. Just doing my job, sir. Talk to high ground. Great work, entry team. Keep it up. Co nebyl já do píči, tyhle. Hands up. Mexickou máčku. I don't have anything. Let me go. Just doing my job, sir. Talk reporting. Copy. Move on. Píče zase, ale se jenom motám ty z toho píči. Je to zamčený. Kde jsem, vole, s drátem? Píčo, mě blokuje ten buzerant furt. Tak vole. A už? Bez drátu a... Počkej, drát je předává, ty vole. Dobrý. Já se dívám za dveřma. Tak to mě posadá. By prošel, viděl ples. Otevří to, píčo. Já už jsem jako chtěl. Dobrý, tě, dobrý. Ano, ano. Granát tam nebyl, ale hodil mi ho tam vyhul. Je blbec. Čistý. Dobrý, no, tak můžeme jít zpátky. Kam jdeš, kam jdeš? Čistý. Tady ještě jsou dveře. Nalevo, nalevo, ne, napravo. A tam píča, ale napravo. Fuj, bez drátu, dobrý. To je to zamčený, no, už jde. To nevím. To dáš, to vykopni. Jo, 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 jo. Je tam drát, no. Škoda, že jsi to nevykop. Už se ti líbilo. Nemůžu, nevidím. Aspoň bych měl nějaký materiál. Jo. No, já nejdu pro mě. Jej, Vule. To jsi nějaký epilepťák tady, ty vole. To jsi ty vole, na svého stranu. Neřil bych tomu, ale tady si nelehcí, protože jako asi bych šel za nima. Light stick out. Stojí tam čurák, má vestu a... Je tam drát? Tu kabel, ty vole, nevím, ale je to nějak, počkej, nějaký divný kabel, nebo nějaká textura, vole, co to je? Nevím, zkus to, no. Nejhře na zem. Hands up. Zase, vole, ten pojebaný flash. Je lepší. No když ho dostanu já jako co místnost, tak jak je to fakt luxus, no. Co místnost? To je píče prostě. Když, aspoň řekni, že ho házíš, vole, nebo neříkal, já nevím. Neříkal. Ty pičo, kde? Tady, nalevo. Já jsem neměl přebitý taser. Běž! Arms outstretched. Ty pičo, těch chlováků tady máme. Co? Notifying
Bez drátu a... Čo? Jebe ti. Co s kým ty pojíš, jak můžeme nás bladat rychle? Moje ne. Co, sere? Asi vedle kámo. Buď rád. Jo, tady zve, vole. Někdo jo? To ne. Já tady nikoho nevidím. Co se děje? Měl tě nasral. Tady zaběhl nějaký negr doprava. A negr. Aha, to je nahoru, to tam nejdem. Tady musím ještě dolů. Tam je! Hands in the air! Yeah. Piče, jsi to dostal do hlavy a utíká pryč. Zabil jsem mu děti a ženu. Hele, on kam, víš kam utekl? Jdeme na bejsku. Super. Kámo, běž se tam podívat, protože je nějaký divný. Prý vody, nik. Smrt, tady, co tady? On zhodil ten květináč, more. Podmí drahý, no. This is Doc. Roger that entry team, tag him and keep moving. Chodba čistá bez drátu. Au. Pravo dveře, nalevo tady jaký chcípák. Hands up, now! Je to, zabili bílýho. Zale, zvedl se. Chlapec má 9 životů, to je kočka. Ale, vyhul se asi, už nezvedne. Dá mu na první pomoc. Tak už do mě kopneš, vole. Co nejde? No, tak tady no. Podívej se, jestli to má cenu, vole, vyrážit nemá. Je tam záchod jenom. Ty vole, kdo tady žive? Netuším. Třeba nějaký obraz, ty vole, to oživ. Pičo, tady dupe někdo, jaký hovado. Kámo, bude tady u těch dveří, kámo, tady je. Máš halušky. Proč? No jasný, vole. Je tady, stojí přímo za dveřma, mám 590. No to vydám, 3. Počkej! No, můžeš. Na minus jsem si zapomněl podívat, sorry vole. Aha, no, dobrý. Ale mě to neflešlo. Fuck. Týpek. Hands up. Kleká, dobrý. Tak my jsme se stejně postarali, že nám chcípnu ten civil. Contact is restrained. You're lucky this didn't end worse. This is Doc. Copy entry team notifying trailers. Právě, že asi to bylo mčený, ne? Ne. Hands up above your head. Je tam někdo a bez drátu. To vyrám teda, jo. Tvrde, červený. Negr, červený. Nesi ho to říkal, vole. Nepodřelej, vole. Nejhorší je ten negr s tou kapucou, to je úplně že. Jo, to z něm respekt jako no. By tě podle mě vojeli ve spánku. No počkej, jaká dost špatně, ne? Light stick away.
nahoru, nebo kam přišel? Get down and show me your hands. Police, hands up, hands up. Hands where I can see them. Why are you arresting me? Hands up. Talk to entry team. Tady se to proběhám. Je tam ty pičo, tady jich je. A je tam nějaký kavalír, ale těžký, vole. Úplně vidím jenom obrys. Připrav si ten. Počkej, slzák. Vlastně, no. A nestuj rovně, protože je hnedka před, jakoby. No. Můžu, jo. Put your hand where I can police! Hands up now! This is the police, hands up! Put your hand where I can see him! Hands where I can see him! This is the police! Hands up! Hands up now! Hands where I can see him! Police, put your hands up! Police, hands in the air, arms outstretched! This is the police! Hands up! Kámo, vidíš tohle borca? Get down and show me your hands! Ten vypadá v píču na šláple, vole, nemá vestu, balistický štít tu na hlavě. Ty vole, nechtrojer, vole. Někdo tady chodí! Hands up now! Police, hands in the air! Ty pičo, vole. Ti říkám, tam vypadá úplně totálně full gear, vole. Co si píš? To obrysu, jak stál v tom světle, vole. To by se hledbal. Nice tattoos. Copy, move on. Pičo, jiný apartmánek tohle. Já bych ho vzal. Kdy koupil mu pičma jaká celý byt, ty buzerante. Secured and ready for trailers. Že je šustí, ne, ty jaká chudba. Don't talk to me, loser. Civilian is secured and ready for transfer. Na baráku v Praze, právě jak pán. Ty vole, luxus. Nebo respektive na vile. To to jsi zdědil. Ne, já ne. Tak si koupil, vole, výhry, tak si vyhrál sportku. Bitcoiny, kámo, bitcoiny. Hovno. Jistě. Keca, vole, píču z vole. Jo, já jsem tomu nevěřil, ne, vole, bitcoin je prodělečný. Nikým si hraju, čumat. Počkej, hasím flash. Tady smoke. Tyma, tipsy. Dobrou. Mrtvý? Jo, nechcem, no. Nevím odkud ani. Police, hands in the air! Drop it! Now! Drop it! Don't make me police! Hands up! Má masku, tak je ten muzerant, mare. Já ho toho zmrdá vůbec neviděl, jako popravdě, no. Počkej, tohle mu vezmu asi. Měl, no. Trefo do hlavy, Bugranta. To je asi v konec, že? To jsou poslední tady tíhle, ne? Už to bylo, uvidíš. To je konec. To je v piči, hoši. Myslíš, jo.